I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vědět, tak dneska nám začalo hnedka několik světů. A jak můžete vidět, tak já nejsem, no vlastně vy to zatím nevidíte, protože to mám v češtině. Ale nejsem opravdu na českém světu, ale jsem na, pozor, Workbone, co je to za řeč, no? Fajn, jsem na španělském serveru. A budu tady hlavně chtít, aby prostě Španělé viděli, jak umějí hrát Češi tuhle hru. Takže snad se mi tady bude dařit a já už jsem si tady nakoupil dva elíky, ale ještě se mi nepodařilo najít si okřídlený, tak najdeme teď okřídlený hnedka. Tam se si tady dám nějaký questík a jdeme hledat okřídlený. Snad padne docela brzo. Pojď. A super. Tak to byl hodně velký lak. Tak, lak, jakože laker. Tak, už máme teda i okřídlený. No a už zbývá jenom počkat, než nás pozvou do nějakého fajnového cechu. Pozice 20, OK, na týmy mi moc zatím nezáleží. Všem tady borci jedou bez zvířete, bez Griffina. Jak chtějí, že jo, pohodička. Do podzemka určitě nemůžeme, ale já jsem taky na S20 český. Podívejte se, jak mi skáče ta pozice, docela pěkný. Začnu tady teda, ale až se mi ověří e-mail. Už tady má někdo cech, jo? Fréři, pumička. Jo, jen si užívejte, Eiren. A taky jsem na S600 turecký, pardon za zvuky. Ale já jsem chtěl nejdřív hrát tady, ale akorát, že ono mi pak napsala pasivka, že sem nejdou kupovat hubičky. Taková stylová pozice, 69. To je fajnový, zkusíme si dát nějakou arenku. OK, nevadí, fajn. Šel jsem za průzkumníka, abych to trošku víc dával. Takže pohodička, že jo, si pojedem tady v klidu. Už kolik mám level? 2? OK, to je fajnový. Ještě jsme se tady bavili na S20, tak nějak, že jo, o těch nových světech. Plno z nás moc novým světům nefandí, ale tak co, že jo, je to sranda, vždycky začíná od začátku, to je prostě o tom to je, to mě nejvíc baví stejně na tom. A já konečně začínám, tohle je první server, který nezačínám s 50 hubičkama, ale s takovýmhle velkým množství, nebo vlastně druhý, ještě s 20 jsem začínal s 12 sty, tak doufám, že mi to aspoň trošku půjde, ale koukněte se, docela tady je, jsou Češi třeba, tady tohleto. Czech Republic, pak je tady třeba Sony.cz. OK, fajn. Budeme tady hrát, já půjdu asi spíš do toho nejlepšího cechu, než do nějakého českého zatím. Potom se o tom, potom uvidím, jak to, se to tady bude vyvíjet krásně. Takže tak, ukažte, fréři to tady školej, už mají skoro Griffina. Ale jo. Bude tady třeba tady bude hezká nějaká konkurence, s kterou tady budu pak válčit. A šestka turecká, taky se dokončil úkol. Takže dneska se budeme tady hlavně věnovat novým světům, protože ze začátku jsou krásný dvouminutový úkoly, což aspoň u toho můžete sedět. No, je to aspoň trošku zábava. Dneska teda do podzemka asi nestihnem, protože já udělám 10. level tak za 2 hodiny. Možná, že pak natočím ještě nějaký videjko dneska, vydám ho zítra třeba nebo tak nějak. A že bych to natočil dopředu třeba, čarobchod, vidíte, krásně jsem nakoupil tady. Nový věci asi zatím moc točit nebudem, protože je to zbytečný. Já určitě ani nechci moc jakoby líst někam dopředu. Sorry mobil. Tady to můžu vlastně prodat všechno štěstí, jasný, to je opět k ničemu, nakoupím si třeba až na 10. levelu. A budu pak dělat album samozřejmě, takže já budu šetřit na album rovnou asi. Nebo tak trošku se asi budu moc vylepšit ještě předtím. A zatím to dám docela dobře. Štěstí 2, OK, nic. Potřebuji 25 goldů, že jo. Tak, tady taky krásný questík. Ale já bych nejdřív potřeboval třeba někomu spadnout trošku z pozicí, protože oni mě pak všechny ty goldy oberou. Ale OK, nevadí. Jak se řekne... Stream Translate Google.
Aha, vy to nevidíte, jasný. OK, tak já prostě si tady jenom najdu, jak se řekne, houbička. Houbičkář. Houbičkář. A dám si to z češtiny do španělštiny. Třeba do angličtiny. Houbičkář. Houbař. Houbař? Houbař. Aha, no, OK. Pikr, jasný, no. Dáme si tady španělštinu. Houbař, jasný. Jo, z češtiny. Do. Aha. Jo, já to dělám úplně opačně. Já už jenom jen pracovat s Googlem. Recogedor. Budeme tomu věřit. A když dám tady třeba houba. Recogedor, já si to dám takhle. Houba. Bongo. Aha. A tady když se nám houbičkář, teda jakoby ve španělštině, tak to vypadá, tak to slovo je taky úplně jiný, takže jakoby docela zajímavý. A to vlastně můžu i ukázat, volby. Koupíme si zlatý profil! Ježišmarja, jsem se skoro ukliknul. Oh god. Fuj. Koupíme, dáme si brnění 9 na sebe. Ježiš, já jsem trotl, já jsem se fakt skoro ukliknul. Oh. To by byla velká chyba hnedka takhle po začátku. Ale mohl bych si ho vlastně koupit. Možná v nějakým speciálku. Když budete hodně lajkovat, koupíme zlatý profil. Tím tady hrajou samý Češi. Já jsem vám chtěl ukázat, jak to vypadá v té španělštině. Tak. Seta. Seta jsou asi teda houby. Můžu to takhle prohodit a dát seta. Setas. Houby. Seta je houba. Jo. Seter. Setas. Setaser. To je normálně, já chodím na španělštinu a nevím, jak se řekne houbař. Houbař. Prostě normálně houbař. Setas. OK. Setas. To nenapíšu, prostě setas. Hvězdička setas. A nám se takhle někam hezky dolů. Tak, a vytvoříme si tady nějaký fajnovej ček. Tak, co si tady máme za popis, zatím nic, protože nám končí quest nějaký. Level 3, haha. Tak, pojďte. 587, tomuhle stejně rozumím. Tohle na mě neskoušíte, OK. Augante, to sice nevím, co je, ale je to špatný výdrž, jo, tak aspoň trochu se hodí. Tady nám to taky docela jede, jak můžete vidět, tak jsem taky koupil Griffíka. A houbičky tady budou zítra na ten, na expovej event prima být. Já teda jakoby nic o tom moc nevím, ale uvidíme. Třeba tady se taky nějak, tady budu zakládat se určitě na 6C tureckým, takže se určitě mi pak řekněte, jak, jakoby jestli budete. A nám tomu třeba jméno budou třeba Czech Players nebo Czech Warriors nebo tak nějak prostě, jo. S21 česká, jo, to tady mě vlastně ještě nepřišel e-mail, já si chci koupit Griffina hnedka. Protože to se vyplatí nejvíc asi. Go ass. Oh. 261 vyhraných soubojů, jen do mě, S20 All Stars, check. Aha, ten je od nás, to je frér, jméno tady ne. S17 pomička, cech Assassins, go ass, můj cech. Pokud chcete do cechu, nespamujte mi poštu. 377 vyhraných soubojů, já nevím, jakoby k čemu jim to je tady ty vyhraný souboje, 150 vyhraných soubojů, 36 vyhraných soubojů, jen ať si hrajou, fréři, jen ať si hrajou, on je stejně někdo sundá určitě, co tady, 9 vyhraných soubojů, jojo, tady už to chápu docela, MP to bude asi best position, nebo, já fakt nevím, třeba mě tady aspoň nějaký spoluhráči naučí mluvit španělsky, to by bylo fajný, ne? Jo, to by se mi líbilo a navíc by se to líbilo i mýmu španělskému učitelovi. By mě úplně chválil, víte, co by mi nadržoval, že jo. Mr. Gomez. Tak, co tady máme? Brnění 10, OK, nasadíme si brnění. A hele, obratnost, ta fajn kopně. Ne, já tady vlastně šetřím na cech pošta. Co na mě utočíte vy, šmejdi? Jo, jsem mohl zapnout webku dneska, ne. Já teď konci šetřím na webku. Já koupíme webku a už bude jakoby normální taková, že mě uvidíte třeba i do obliče. Nebo uvidím. Jak si ji sem nastavím. Augante, jo, to je ta výdrž a jo, hele, mě to, tak to je fajnový. Ještě kdo mi budete chtít pomoct, jakoby se zaregistrovat tady na španělském a udělat mi třeba tadyhle medaily, hned vám to ukážu. Medaily, tak já vám hodím samozřejmě ten, jakoby
IDčko. Třeba tady mám ID až nějaký 352. Jinak tady na web, na tureckém serveru jsem dokonce udělal IDčko 2 nebo 3, myslím, že 3. Samozřejmě o tom, na tom vůbec nezáleží, ale je to takový hezký, ID 3. 21.cz, jo, teď čekáme na e-mail, já si na to prostě nedokážu zapamatovat. S11, jo, to mám ty houby tady. A já jsem si tady chtěl republika, ono je to nějak ZQE, Česká republika, ještě tady dáme, já nechci mít aspoň chybu v popisku. Česká republika, Čeko, republika, jo, Česká republika. Čeka. Hráč. Chugador. Okay, dáme si to z angličtiny, já si dám tady radši player. Angličtina. Player. Je Chugador, jo. A jak se řekne z... Z... Čeština? Jde zde. Co? Jde. Jo. Chugador. A, tady ne. Chugador de republika Čeka. Ještě to píšu špatně, že jo? Čeka. Nepíšu. Super. Dobře, já. Už se učím. Houpek můžete vidět, tak mám docela hodně, takže o ty asi... no uvidíme, jak to půjde. Ale já bych chtěl spadnout trošku, ale nemůžu, protože bych naopak jakoby zase to, že bych o ty... já jsem nechtěl dát arenku. Ty vole, já tady mluvím o tom, že nechci dávat arenku a hnedka ji dám samozřejmě, ok. Ale tak aspoň, že jsem, no jasný, osmej jsem. to není jako těch bláznů u nás v Čechách, prostě pohoda, klídeček. 200, 400, 500, dáme tehle, tohle, dáme tohle. A tak podíváme se ještě tady dál na český server Pumička. Ten, co už má 452 vyhraných soubojů, tak už je dole. A nemá ani okřídlený lektvar, tak by docela dobrý, no. Pak je tady první nějaký frér, tady ten. To mi 3, startovní pozice 308, to mi 3 jméno mé. Ou, dobře tady frére. Čak. Legenda se vrací, Čak Bartovský. Kámo, sorry, já tě neznám. To pozice 1622. Já si dám asi spíš nejhorší pozice do popisku, to bude nejlepší. A teď už taky máme něco dokončenýho. Na šetřím na cech, jasný, nesmím zapomenout. 633 expů, což je krása. Už má tady někdo větší level? Nemá. No, že by tady hráli zrovna nějaký frajeři, když já si tady úplně v pohodičce, v klídku dávám questy. A ještě vynechávám, jako by to se říct nedá. Dneska by mohl taky, jo, to mi určitě padne klíč vlastně od podzemka. Vidíte, já tady mám 3 vyhraný útoky, já jsem 9. Kde je na S21 9? Jaký frajer? Flashkins of Stars. Má 14 vyhraných soubů, ou, skoro jako já. Cechy, takových cechů. True Story, jasný, S12 nebo 14. Of Stars, to vypadá jako kopie našeho cechu s S20, Sofastars, no jasný, no Allstars prostě, že jo, pohodička. Demolition Army, to jsem taky někde viděl, Los Angeles určitě existuje, to jsem taky viděl. Goas, to je teda originální jméno, gratuluju Pomičko, super, dobře ty. A stejně se nevyplácí teďko než tě chodit do cechu, když stejně vlastně žádný bonusy tam nedostáváte, takže why not. Arenga, no tak, pojď, já už chci zase nějaký questík. Cena ty S20, nějaká hezká komunita. Jinak na S20, teda S21, pojedu bez hub, ale pojedu tam s tím. Budu tam zakládat cech, takže, ale musíte být aktivní prostě. Budete se mě držet, třeba jenom. Já pojedu úplně čistě bez hub. A ten, kdo mi nebude stíhat dvou víc levelů, tak prostě vás klidně pozvu, můžu vás pozvat teda do cechu, ale pište mi prosím vás jenom na ty S21 a nepište mi s, co to je, s krávou, no nepište mi s prasetem a s krávou, pište mi aspoň s raptorem nebo spíš s griffem, prostě nechápu lidi, kteří si netka na začátku serveru, když mají 15 hub na začátku a ještě dostanou 10 hub z e-mailu,
tak je prostě nejvýhodnější koupit si Griffina. No je to prostě nejvýhodnější toho draka, prostě těch 10 zlaťáků, který drak nebo raptor nějak tak se jmenuje. Ty krásně můžete využít do toho do statu a je to určitě výhodnější než když ne, je to určitě méně výhodnější než když si naopak koupíte tady Griffina. Protože prostě je rychlejší než když si koupíte tady toho a pak dáte 2 dny pivka, tak ten Griffin je výhodnější, někde jsem to čet. Někde na fórum to bylo, no. Můžeme taky zkusit arenku, ať Golden Bow. Mhm. To co? Ani nevím. Já jsem si dal Variora zase, jo? Ou. Pro změnu. OK, máme tady už hospodku. Tamhle se mi to nějak syklo. Boy of Hell. On mě sundal! To je hajzel. Tak, 407 expo, krása. S11. Tak, hospůdková mánie dneska. Taková. Tak, El Cubo de Pintura. Nejhorší je, že já tomu opravdu vůbec nerozumím. A to už se učím španělštinu rok a půl. To bych... něco. Nebudu mluvit prostě. 12. čtvrtý level. Tak co, budu mít jako první 5. level? Helcocraft. Asi nebudu. OK, nevadí. Jak dlouho natáčím? 16 minut, OK. Takže pro dnešek už to bude všechno. Já ještě dneska určitě něco natočím a vydám to třeba druhý den, jo, tady po tom dílu, takže zatím se mějte a čus a užijte si na první světy, užijte si světy tady ty nový, takže se mějte a čus, hrajte Shakea.